Jo, mi střílí úplně přesně do... Ještě po mně střílí sniper, vole. To je hezký. Já neudělám nic, když svole s těšákem po mně střílí, vole. A saluji, vole. Vole, radiace na středu. Těžký průser. Obejdi ty. Bacha, To je debil. Tyhle, on po mně střílí, tyhle ten kombat s tím. Na sradbečku. Nemá tu rychlopalku, ale jo? Tyhle bacha na středu bíhá. Ty vole, to dobí pití tohle. Já nemám HPčka, vole. Zase pášku tady. No, on cítil oraková. Já ho orakulu, já ho nevidím. Děláš si prdel? No, zase tam kloupí, už tam ten typ kloupuje. Ale já jsem nadal taky přepášku, ale neviděl jsem tam nic. Penáš, ty vole. Nadal hetku našim. Ale brzo. Ne. Nechám jsem. Já jsem píčil s toho sloupu, tam to je celým byla. Tam teď nevidím, ty vole. A on má kloup používá, no. Nemá kloup, no nevím, musím mrtvý. Na schod. Ty vole, už jsem ho měla můj místce, vole, dal být, vole. Já ho nevidím. Já ji nevidím, no, ale mu přeběhne. Neviem, či nemôžem... Počujete ma chalani? Jo. Neviem, ja budem musieť asi reštartovať router alebo čo. Lebo toto sú moje lagy. Ne, nemáš zase, ale to je zelený. No ja ti potom ukážem video. S těma s lagama a on prostě někoho potká, tak oni začne prostě střílet a on tě nezabije, ale ty ho fakt zabije za 5 vteřin. Tak ti ukážem potom. Podľa mňa to, neviem, funguje trošku inak. Alebo mám kurevské lagy. Ale fakt, že kurevské. Tam buguje. Ty vole, můj nervo máme 10, ty vole. Kolik má regen ten rekon, ty vole. Ty vole, to dává po 3, jo. No, tak má velký regen. Jak ví ten píčus, ty vole, zasranej. Jeho furt ty vole MG, vole. On prostě ví. Já jsem tam plazil, viděl jsem už tu hlavy. Ty vole, téčku, tě vole, s 6 péčkem, vole. CTUčko to sraný. Jo, jasně. Přes mrtvoli mě trefil, jo? V klouku jsem byl. Jo. Tak to jo. V klouku a přes mrtvoli. Už nemáš klouku, jdu kličku. Já zase jsem neviděl. Budem to skáče po dvou. Dva. Ty to skáč prdě? Neříkám, ty vole. Má tam raket, a on má 100 HPček, když jenom, víš? Spíš piču se s tím, že prostě on si vole, aniž prostě já jsem tam vbět kouku, jak jsem si na zem a dostal jsem vodní palici, vole. Kouku jsem tam nějaký dělal.
Nevím, je to najednou, vole, no do píči. Najednou mu to jde, vole. To nemůže zabít, ty vole? Co tam On je dělá, pod ním. ty vole? Tady on je pod ním, ty vole. Hoši, tak to je mazec. To zabývá. Taky není. Co? Co tam dělal ten klukař, vole? On střílel někam do prdele, to tady protože zabije. Já mu ještě orakoval, aby věděl, že tam je. Ty vole. Chalani, ja idem reštartovať router, hneď som tu, dobré? Jo. Tady je Pičus věděl, ty vole, kde to je vždycky, no, já jsem si lehnul v klouku, vlastně tam mám pravdu, já jsem to taky viděl, když šel do klouku. Ty kdo má toho, vole? Ja ti ho, toto. Tak Má- pauzní, vole, pak to řeš. No, nejdřív to pauzně. Teda, aspoň. Má tam Jo, něco jo. ještě? Škoda teda aspoň cígo, třeba. Když na nás nebudeš řvát televizí, tak jo. Vyhodil jste mě, abych si to No, mačkal. to je správně. Ne, protože jste měl asi moc citlivě nastavený, co? Že tyhle, to furt jelo online. No a já jsem Mám to, jsme slyšeli, nebo kde to byl. já jsem si tady nastavoval ten mikrák, aby nebyl tak citlivý a on se prostě sám automaticky se zvyšuje hlas, nevím proč. Jo, to je někde, se tam někde nastavuje, aby aplikace No, jasně. nemohly upravovat to, jakoby to Mám nastavení, to nebo jak cígo, to tam ale má. mám jednu když- hru, akorát. No, akorát bych mu dát level, no. Connection lost. Connected. Chalani? Haló, haló? No, my jsme šli na cígo. Jaj, dobré. Som musel reštartovať router, lebo som mal strašné lagy. Ale strašné.